Nacházíte se v tenisovém areálu v Brně Líšní, působí zde tenisový oddíl TCME Tenis. Tenisový oddíl vznikl před 18 lety na tomto místě a tam začínaly první kroky dětí, které tady hrají některý doposud. Největší úspěch považuji vítězství na La Passage ve Francii, což je neoficiální mistrovství Evropy do 12 let, kde jsem dosáhl prvního místa ve 4 a i ve 2 hře. Trénuji vlastně každý den, trénuji s panem Judou nebo s Tomášem Prokopem. Klub je určen nejen pro výložně závodní tenis, ale i pro širokou veřejnost, která semka chodí. Tenisu se věnuju od 5,5 let. Mého největšího úspěchu jsem dosáhl roku 2009 na mistrovství České republiky v Ostravě. Tam jsem vyhrál první místo ve dvouhře. Hraju tady podle vzoru mého bráchy. Mám tady svého trenéra, svý kamarády a jsem tady spokojený. Náš oddíl je určen pro děti od 5 let, kde začínají v kategorii minitenis, pak přechází do kategorii baby tenis a mají návaznost na mladší, starší žáctvo, popřípadě dorost. Máme tady šikovné děti, vyzdvihl bych Sáru Bejlek a Pepína Sedláře. Jsou to děti, které patří nejen v regionu Jihomoravským, ale v celé republice mezi nejlepší. Mým vzorem jsou Karolina Plíšková a Rafael Nadal. A s kým nejradši hraješ? S Pepínem. Jsou tady dobří trenéři, nejvíc mě na tenisu baví pojel. Chtěl bych si jednou zahrát s Nadalem. Patříme mezi tři nejúspěšnější kluby na Jižní Moravě a tohle už se dá datovat asi po dobu 10 let. Nábor do tenisového oddílu TCM je tenis, probíhá celoročně.